Ahoj, děti, podíváme se na stranu nadepsanou 5, prázdný čtverec na třetí cvičení. A jak se tak na to třetí cvičení dívám, tak si myslím, že je to další cvičení, které byste zvládli úplně, ale úplně samostatně. Jak budete postupovat? Zopakujeme si, nebo spíš připomeneme. Zadání, přečíst, řešení, vypracovat a potom na konci. Ještě jednou se vraťte k zadání a porovnejte si ho, zda, se to, zda jste to udělali tak, jak to mělo být. Ano? Tak si přerušte video, no a potom se k tomu společně ještě vrátíme. Přeji hodně štěstí. Hotovo. Tak, jak jste to udělali? Nejdřív jste četli a potom vymalovávali. Četli jste vybarvi tři draky zeleně a dva draky modře. Takže jste si vzali tady zelenou barvičku, no a vymalovali jste jednoho, druhého, třetího zeleně a potom modře, tyhle ty čtvercové, jeden, dva. Takhle jste to udělali. Podívali jste se ještě jednou do toho zadání, přečetli jste a vybarvili a vybarvili tady podle toho zadání. Tři zeleně, ano, dva modře, ano. Já se ještě podívám tady do toho řešení. Zmenšíme ho, tak no a mají to vlastně úplně, ale úplně stejně jako já a já si myslím, že vy to máte také tak. Takže gratuluji, úplně samostatně zvládnutá úloha.